potom chodí kouříš dozadu. Borec tady hodně skončil čtvrtý, jak už jsem předeslal. A krásně, krásně to tam poslal, myslím si, že nebude. Moravská Třebová. Moravská Třebová nám jsem každoročně posílala borců, tak řeknu v úhrnu 15 kusů. Enduristi je startovní číslo 3, Kořenek Vítislav. Moravská Třebová. Jo, tak to jsem se ani nevšiml, protože jsem ještě nemrknul, ale uvidíme. Jak to bude otci dařit. Hezky za to vzal, hezky za to vzal. Jelče, má to nedaleko sem, ještě tady je jeden karlec, ale to je Ondra. Takže jsme to radši zkontrolovali. Pěkný kol, pozor. Správně vyšel si starter, si ho navede, tak aby měli všichni stejné podmínky pro ten rozjezd. Hráč MX Team Křeč, to má taky co by kamenem dohodil, jak se tak nechá být. Místní borec. A starter, chvilku. Tak. Není úplně nejšťastnější rozjezd. 10 Havel Petr z Kloužovic. První jízda, pěkně si tady odfouk s tím jeho dvoutaktem, uvidíme kam až ho to vynese. A tak láda, tak láda. Trutnost, Moravská Třebová, nějaká nebo... Tak uvidíme. Ale jo, jako jeden z těch borců z největší vzdálenosti. Mühlbauer Jan Prahy. Jo, první pokus. Jel. Vilémo, startovní číslo 14. Tak, hodně borců to táhne, tak další dvou tak. Tak uvidíme. Cože se mu podaří na té druhé kládě, ale ještě to tam došoupe. Až skoro nad gumy, pozor. Tam skoro jako kdyby tam byla šipka. Tak kluci tady, protože to je další borec Vilémova, pěkný. Stáhnout 18. Pilát Karel Zříčan. A Zříčan tady máme konkrétně, co já koukám, 6 borců a opět ta kláda. Ale pěkně za to vzal, ale tam už bude asi. Vypadalo jako tak Jaroslav, tak tady Zříčan. Pěkně. Tohle je Michal Kuchář a jeho první za. Zas doprava. Pěkně, pěkně.
který samozřejmě už nám tady ten kopec přijel několikrát, ale hlavně už i vyhrál Chýnovský strmý vrch. Vynikající technik a dokazuje to i teď. Takže z Žičanských zaručeně nejlepší lesů. Zde v Chýnové jeho první jízda. Tak Martin ti to ukázal, určitě tě se mi dotáh. Tak ho zkus pokořit, ale takhle. Jsem tady za to chyt. Rozčekat si to tam ještě chvilku. Pán Motorsport Chýnov, startovní číslo 25. Vidíme takovou vlažnou jízdou na toho dvou takta. Teď mě to tam mrsknu, to bude mít táta radost. Trbovský Pavel, Hornocín. A ten za ní pěkně chyt teda. A takže takový další freestylový bore. Lítá v tom kopci. Startovní číslo 27, Janoušek Michal Racholůzky. A samozřejmě na feedbajku. A pozor. Tak, to bylo pěkný. Kde si tam poradil? Takže docela dobrá grupa, tohle je první z nich. Kuba se Jiří a jeho první jízda. Tak si tam ještě povrkal a nakonec do těch míst je to prostě v tom horně profilu trati. Startovní číslo 30, Kubásek Vojtěch. Zřejmě bratr předchozího borce. Takže roznožku. Vrňák Jan. Borec z Netvořic. Já asi nebudu říkat odkaď jsou, protože až skončí Netvořice, tak já to ohlásím. Tak, správně. Třeba toho dvou takta trochu vypláchnout. Flashing Stanislav, něco mi to říká, mám za to, že tady není první letos, určitě ne, vzal za to pěkně, ale tohle bude pro Flashinger Karel mladší, na to číslo 34. To už si vybral docela šikovně. Oba chlapci jedou na dvoutaktním motocyklu. Tak. To tam aspoň tak nezbytná kulisa. To je Láďa Janů, ten jezdí většinou tankem, ne? Jo, tankem, BVP. Tak. Když si to odevři a vál to tam, ani nemusíš ubírat. No. Dobře. Tak a další bude z Rotoce Instinku, startovní číslo 38, Eichinger Šimon, alias Achil. Pokázal občas, tam jich tak pořadím. To je letošní kluk z plagátu. Ano, přesně, to je kluk z plagátu. Teď jsme se bavili, že by měl dát kluk, to jsme ještě neviděli, ale on něco dokáže. Dokázal nám tam docela nahoře zaprášit. Husqvarna Promoto. Loni druhý bolec. Koukněte se, co on dokáže, to je. Skokem, skokem, trošku chytal, povrkám. Honza Charvát je první, který dnes vyjel. Vždycky může promluvit do toho top 10 pořadí. Vrchná Tomáš. Tam to musí 141. To je jezdec, který to se má natrať nejblíž, protože bydlí tady v Chýnově na předměstí. A ten tak jako vlažně. Tak uvidíme, tam se dostane bratr Komína na své dvoutaktní dváce a pěkně si tam houka pěkně. Tak.
jsem si tam vlekl krstu jen tak do té klády. No. Říkal si porovná borce na startu. Jen tak vážně se tady rozjel dole a asi nahoře mu ta rychlost bude chybět, když se dokázal dostat přes tu vrchní kládu. Motokrosovec VMX 1. Děkuji za to pěkně. Leva doprava a už bych ubral. Tak, retox racing. Polišák autoškolák se děstavský. Tak, polišák autoškolák, ale samozřejmě on žena. Nevím, jestli se to k tobě dostalo, ale Luboš byl letos na Arnsberg Rodeo v Rakousku. Já sledu to. Počáci tu čapy. To je dobrý. No, uvidíme. Tak jako divočák za to chyt. Je to tam tak. Tak. No, za to, že kluci zjistí. Je to borec, který to se má taky kousíček a dokáže za to taky pěkně říct, což ukázal teda v té spodní pasáži, ještě mám za to, že si tam přeřadil v kopci. Kabočan! Jirka si tak vlažně poprdává. A... Jirka je to racing. Trošku razantnější jízda oproti kolegovi pozadě. Tak, skoro na zdraví. Nějakých 300 km daleko. A hezky to taky. Ale tam vyjel vlevo té gumy. Se ještě v Chínově nikdy nikomu v celé 36 leté historii nepodařilo. Dokonce ani Frantovi Hrobskému, který je tady mezi námi jako divák. Takže Martin Michek jde na svůj první pokus. Nejlepší motokrosař v současné době v České republice. A takhle jezdí nahoru borce! Teď to můžeme zatleskat. A máme tady skvělou nevídku. Robert Seman jako my tým a ten se tam, víš, vyhoupl přes tu kládu a teď přes ty gumy. No, vidíte. Roman Schmidt má stejné jméno jako náš starter, Michal Schmidt, takže co ta, no ty kráso, ale vyjel tam, zaznamenejte to tam, kde vyjel, to byl Enduro Liberec, takže od Jablonce není Liberec daleko, tam, pozor, jestli tam nebyl výjezd, byl tam výjezd mimo. Takže další severočech se pokouší věc Chínovský kopec. A opatrná jízda, ale vyšlo mu to. Takže lítající Pepa Čermák, PCRS Braslav, svůj první pokus. Pepa Čermák bachatá reprezentant České republiky v trialu Marek Vinš, kaska z týmu CZ, který se ale dneska do Chínova odskočil na endurové motorce. Jinak reprezentant ČR v trialu. A vidíme, že má techniku. Ale tam se zastavil. Teď tam rukou třetí místo. Nyní svůj první pokus. Hard endurový reprezentant České republiky, který jezdí pravidelně i Erzberg Rodeo v Rakousku a letos už vyhrál dva strmé vrchy v České republice. A Roman se tam také zastavil. To je borec ze Žilče.
je 116, který absolvuje teď právě také svůj první pokus. To je pěkný pokus a dvojitý salto! Ondrový motor, známý endurový pilot, už také má nějaký věk, ale na motorce stále umí výborně. Vidíte, že mu to jde? Přes kláru se dostal bez problému, ale pak mu chyběla. Máme tady trial a s číslem 51 Albert Koudelka z Říčan. Trial tým Tábor. To šli trial tým Tábor. Si to tam tak jako vyčaroval nahoře. Trial klub střední Čechy. Tak krásně si tam ty gumy objel. Gas. No ta trialová motorka se tak jako nenápadně rozjíždí, ale zase v té horní sekci to... Tak, tady je vidět, jak si s tou motorkou krásně dokáže poradit. Krásně si tam poradil, ale bohužel... Roztočili pěkně, ale bohužel tam máme větí, takže poprosím od Java 500. Tak. Statečně se rozjel, ale pozor, pozor. Pomozte mu tam, kluci nahoře. Samozřejmě motosport, přínos. Takže předme to, že ne, hlavně, aby si se ze zora vrátil v pořádku. Tak, teď mě to tam vyčaroval hezky, to tam odhodil. To chce po... Tak, jen si to vyplákni, to routakta. Ať se ti to tam nahoře nedusí. Zatím si počíná dobře, pěkně překonal. Spodní, to mají děti s rozjezdem. Startovní číslo 83, Nikola Sládková, motosport Přínos. Nikče má ten svůj styl, tak jako nožky za sebou. Tak, bum. Máme tady dvě a teď první pokus na ptáky Kopecký. Její otec již je v kopci, protože říkal, že do kopce jí to jede, ale z kopce se bojí. Takže, zřejmě Tišnov. A má tady samozřejmě bratra, tak tohle to je. Ten se jede na 80 CPVčku na těle motorkách, takže nezačínají, co mi zdá, všichni motokrosaři, krásně ještě tam tu motorku odhodil. Na trialové motocyklu. Děti mají vypsanou tuto kategorii, jedno jestli jeden motocykl endurový, krásný výskok s rozložkou. Se tady rozjel proti kopci dnes, 37, s 87 se je Fiala Matěj Zíčan a krásný výskok. Vyšší příčky tady v Přívově, loňský vítěz Aleš Sůla, Agropenka, Pelzimofa, koukněte si, jak za to vzal už tady. O té paty toho kopce zahodil to tam, nepadl. Na to mi číslo 90, Klemen Tomáš, Mladá Vožice. Pěkně za to vzal. No tak, tam to ty děti opravdu vyhazujou. Tak a tady jeden z nejmladších pilotů, startovní číslo 91. Posledník, Matěj Motosport Přínov. Krásný trialový motocykl. Tak, krásně si to tam vykličkoval, ale vykličkoval si to. Jenou je čistě na nich, jakmile dá cílový rozhodčí teď chvíli v roli startera signál, kluci můžou sletět dolů.
Takže to je první borec. Jedeme další. Potlesk, ano. Skočený klády. Tak jak je skáčou nahoru, tak je skáčou cyklisti dolů. Taky potlesk poprosím. A nakonec jeden ze závodníků, Roman Kerber. Tentokrát na svém kole, takže zatleskejte Romanovi, trošku navnaďte, on tam udělá nějakou exhibici. Romane, tak to pořádně skoč. Můžeš hodně to skočit. No rychle, ještě šlap. Taky tady byli, tak to byl Roman Kerber, Motorsport Chýnov, jede na start své druhé jízdy. A Roman Kerber zdá se vyjede! Roman Kerber plný počet 514. Marek Vinč z Gas týmu CZ, reprezentant České republiky v trialu. Marek Vinč je taky šikovný jezdec a to právě předvádí teď, ale přeci jenom tam nebyl. Lepě skočit a dej to až nahoru. Josef Čermák! Zasek se tam po ty gumele předmět krásný výkon. Takže 612 se nám teď právě vrhla po druhé do kopce. Vlasta Heusler, který přijel z dalekého Liberce. No a pěkný vodostřel. Pokusí vyjet svůj druhý pokus, protože v tom prvním tomu moc nechybělo. No, tak co to je? To je, není výjezd, teď už se zastavil. Jako my týmu. Jedna, jak jsem říkal, momentálně už dlouhodobě nejlepší český motokrosář, který nikdy nechybí poslední leta na chýnovském kopci, aby vám ukázal, jak lítají ty nejlepší piloti na motorce. Martin Michek! A Martinovi Michkovi nepřekáží nic! Ani ko... Takže sto... Tam blíb. Žemec, 104. Rozťajíra z AMK Pelřimo. Je pomalá rychlost, ale vidíte, že to nějaký účinek měl svou druhou jízdu. Jo, Suzuki 4 pade a Jirka se rozhodl, že by to skočil, ale vypadám trošku připravil, je to šikovný jezdec, který umí na motorce jezdit, nikdy nejezdil žádné velké závody, ale je to šikula. A vidíte, jak mu to pěkně pochoduje do toho kopce, ani nepo... Tam něco chrasí trošku, doufejme, že mu to vydrží až do konce závodu, no, pěkně! Josef Matyáš, tým divočáci Tučapy. Sympatický autoškolák ze Soběslavy. Takzvaný Polišák pěkně se dostal přes tu kláru a opět pozvám fanoušky s motorovou pilou. Ještě, že tam kluci nemají tý pily tu lištu, aby nám tady nepořezali to hrazení. 47, tentokrát dá se trošku větší ten pák, přece jenom ta kláda. Seznáme jeho jího českého klubu, který se dříve jenom hodně motokrosu, teď už možná i více enduru. A i právě Indra Slavík začal jezdit enduro, ale motokrosový styl se mě nezapře, ale tam se naraz. Kuba Adamovský, 45 číslo.
No a vidíte, tyto závod tyto. Trošku to tam nakoplo a ta první káda, kterou většina... Myslím si, že by přeskočil kádu, tak uvidíme, jestli to dá druhé jízdě. Jo, hezký pokus! Martin Janu se o to... Tam Rentos Racing. Tomáš tam objel ty trubky, no a... ...který reprezentuje Husqvarna Promoto a vyjel první jízdu, stejně jako Martin Mikek, tak Honzo, dáš to po druhé. Charvis se nám řídí do kopce. Charvis použil, Charvis tam měl problém. Na té kládě dopad... Tady známá osoba na kínovku, protože Komín to je srdcař. Komín hezky se tam vyšplat právě Milanova týmu Retox Racing 38. Šimon Eichinger na 20. Tomu se to zvedá, kdyby to byl půl litr. A tomu taky Nenguru. To nebyl úplně dobrý start. No ale přeci jenom. O, pozor, pozor tam! Je velký a silný a jezdila tím armáda, tak to má ten nebelec doma. A teď jde na motorce. Ještě chviličku počkáme. A můžeme. Tomáš Janů starší. Ve stupačkách zkušeně. No a běhou tam přední. Asi si poradil s tou kládou. A teď nám tady je první jezdec z říčanského spolku. Je tu celkem 6. Takže Martin Gombos. Jeho agresivní styl jízdy, i když teď ne až tolik. Trošku trialově a nahoře tam trošku zandal. Uvidíme, jestli ten motocykl Kuchař Michal. Ještě si může popojet samozřejmě, aby měl stejné podmínky jako jeho konkurenti. By neměl ten rozjezd delší. Tak, a opět ta vrchní kláda. Pozor, pozor, chytte ho kucí. Tak, vydal se rovnou proti těm gumám. Tapčany, teď mu to tady jaslo. To se podívá z volky střední stopu, ale bohužel tam už poprosím o to číslo 16 a jeho beta čtyrtaktý kousíček dozadu musí. Zase by sám sebe okrat o ten rozjezd. Startovní číslo 13, Bruno Bavarian z Prahy. Tak krásně skočil, ale všichni borci, který chtěli. Opravdu z velké dálky. Jen se za ním zaprášilo, ale tudy to asi nepůjde. Ještě se tam snaží přes... Tak. A zas tam, zas doprava. Tam je to... Místní borec.
Ježiš, to bylo krásný. MX Team Křeč, hlaváč Miroslav, startovní číslo 8. Jeho Kawasaki zelená. Ukraje metry, trošku té rychlosti. Nepak, bez té rychlosti, bohužel ta vrchní. Ale tady to vypadá, že to nebylo úplně tak vypláchlý ten motor, ten dvoutakt je třeba trošku roztočit.